Alchymista. Vysoko korunující travnatý vrchol opuštěného kopce, jehož strany jsou blízko úpatí lemovány zkroucenými stromy pravěkého lesa, stojí starý zámek mých předků. Po staletí se jeho vznešené cimbuří mračilo nad divočinou pod ním a drsnou krajinu okolo, sloužící jako domov a pevnost pro hrdý dům, jehož ctěná hranice je starší než samotné zelení prorostlé stěny starého hradu. Starodávné věže poznamenané bouřemi celých generací a rozpadající se vlivem pomalého, byť silného tlaku času, sformovaly během let feudalismu jednu z nejvíc obávaných a vskutku impozantních pevností v celé Francii. Z jejich parapetů a vestavěných cimbuří byli baroni, hrabata a dokonce králové poraženi. Nicméně nikdy se v jejich prostorných halách nerozléhaly kroky nepřátel. Ale od těch krásných let se vše změnilo. Chudoba. Málem naléhavá nouze dohromady s hrdostí jména, které zakazuje zmírnění stíhání komerčního života. Zabraňovala potomkům zachovat jejich majetek v nedotčené honosnosti. Kameny padající ze zdí, přerostlá vegetace v parcích, suchý a prašný hradní příkop, ledabile vydlážděné nádvoří a kymácející se věže, stejně jako prosáklé podlahy, dřevěné obložení, prožrané červy a vybledlé tapiserie uvnitř. Všechny vyprávějí příběh pádu vznešenosti. Jak léta ubíhala, první a poté další ze čtyř mohutných věží se zřítily, dokud nakonec jedna poslední neubytovala potomky dříve mocných lordů tohoto území. Byla to jedna z rozlehlých ponurých komnat poslední zbývající věže, kde jsem já, Antoine, poslední z nešťastných a prokletých komtesů DC. Poprvé spatřil světlo dne 90 dlouhých let zpátky, obklopen zdmi a mezi stinnými a temnými lesy v divokých roklích a jeskyních dole na stráni jsem strávil první roky mého znepokojivého života. Nikdy jsem nepoznal moje rodiče. Můj otec byl zabit ve 32 letech měsíc před mým narozením vinou pádu kamene, který se nějakým způsobem odlomil z jednoho z pororozpadlých parapetů hradu. Smrtí mé matky při porodu padlo břemene vzdělávání a péče na jediného zbývajícího služebníka, postaršího důvěrného muže značné inteligence, jehož jméno si vybavuji jako Pierre. Byl jsem jedináček a nedostatek společnosti náhle začal sílit díky podivné péči prováděné mým letitým ochráncem, který mě uzavíral od společnosti venkovanů, jejich bydliště byla rozmístěna všude možně po pláni, které lemuje úpatí kopce. Pierre říkával, že to dělal, protože můj ušlechtilý původ mi zakazuje bavit se scházkou takové venkovské povahy. Teď vím, že pravým důvodem bylo, abych neslyšel plané příběhy o strašném prokletí našeho rodu, které byly každou noc vyprávěny tlumenými nářečími a zveličovanými bohatými slovy ze světla krbů v chatách. Tudíž, izolován a odkázán na vlastní zdroje, strávil jsem hodiny mého dětství pročítáním bichlí, které plnily zámeckou knihovnu plnou zrůdných stínů a toulal jsem se bezdůvodně, bezcílně, věčným soumrakem strašidelným lesem, který obléká velký kopec kolem dokola. Možná to byl právě efekt takového okolí, které uvedlo mou mysl v čirou melancholii. Tohle učení a zájmy, které jsou součástí temné a okultní přírody, si nejvíce získaly mou pozornost. Jakožto člověk ušlechtilého původu mě nikdo netlačil do přehnaného učení. Nedostatečné množství informací, které jsem si byl schopen osvojit, mě však uvádělo do depresí. Pravděpodobně to prvně byla jen ta zjevná neochota mého starého učitele se mnou diskutovat o mém otcovském původu, které přidávala na teroru, který jsem cítil při každé zmínce o mém senzačním domě. Nicméně, když jsem se stal dospělým, byl jsem schopný složit všechny střípky konverzací, když se prořekl jeho nepovolným jazykem, který začal selhávat vlivem blížící se senilitě, která měla vždy jakési zvláštní propojení s určitými okolnostmi, které jsem vždy vnímal jako podivné. Nicméně teď už jsou jasné a děsivé. Okolnostmi, které jsem zmínil, je ten fakt, že v tomto věku všichni komtesové zmizeli z mého života.
Zatímco jsem to dosud považoval za přirozený atribut krátce žijící rodiny, poté, co jsem dlouho polemizoval o těchto předčasných úmrtích a začal jsem si je spojovat s putováním toho starého muže, který často mluvil o kletbě, která po staletí zabraňovala mým předkům dosáhnout věku 32 let. Na mé 21. narozeniny dal starý Pierre mé rodině dokument, který se, jak nám tvrdil, předával z generaci na generaci z otce na syna. Jejich obsah byl překvapující a jejich prohlédnutí potvrdilo mé nejhlubší obavy. V tu chvíli se má víra v nadpřirozeno utvrdila, jinak bych to neuvěřitelné vyprávění, na kterém mé oči nyní spočívaly, s opovržením odmítnul. Ty dokumenty mě vrátily zpátky do 13. století, když ještě hrad, ve kterém jsem seděl, býval obávanou a nedobytnou pevností. Bylo to o jistém starém muži, který kdysi bydlel na našem pozemku. Byla to osoba s nemalými úspěchy, lehce nad úrovní běžného venkovana. Jeho jméno bylo Michel, většinou označován příjmením Mve, ďábel, kvůli jeho zlověstné reputaci. Studoval daleko za hranicí než tací, jako byl on, hledající podobné věci, jako je například kámen mudrců nebo elixír věčného života. Byl to údajně člověk velmi zběhlý ve věcech, jako je temná magie a alchymie. Michel Mve měl jednoho syna jménem Charles. Zamlada dovedný stejně jako on v dávno zapomenutých uměních, který byl nazýván Le Sorcier nebo Čaroděj. Tato dvojice, které se každý raději vyhýbal, byly obviňováni z těch nejhorších praktik. Starý Michel byl obviněn z toho, že zaživa zapálil svou ženu jako oběť ďáblovi a nevysvětlitelná zmizení mnoha venkovských dětí byly taktéž připisovány tomuto páru podivínů. I přes tuto temnou skutečnost však na otci i synovi byl vidět záblesk lidskosti. Ten zlý starý muž intenzivně miloval svého potomka, kdežto on na něj nahlížel spíše s pouhou rodinnou sympatií. Jednu noc byl celý hrad zahalen náhlým zmatením kvůli zmizení mladého Godfrie, syna Henryho Comte. Pátrací tým v čele se zběsilým otcem vrazili do chatky čarodějů, kde narazili na starého Michel Mauve, zaměstnaného obrovským a hlasitě bublajícím kotlem. Bez jasného důvodu se v zuřivosti a v zoufalství vrhnul na onoho letitého čaroděje a když povolil svůj smrtící pevný stisk, jeho oběť už nedýchala. Mezitím rozjaření služebníci prohlašovali nalezení mladého Godfrie ve vzdálené nevyužité komnatě jedné budovy. Prý bylo moc pozdě a Michel byl zabit marně. Když se Comte a jeho společníci odvrátili od bydliště dvou alchymistů, v lese se objevil Charles Le Sorcier. Vzrušující konverzace a šuškání mu napovědělo, co se stalo, když nebyl přítomen, a i přesto se zdál vcelku vyrovnaný s otcovým osudem. Poté pomalu přibližující se, aby potkal Comteho, vyslovil v prázdném a zároveň děsivém akcentu kletbu, která děsila jejich dům po celá staletí. Nechť nikdy potomci vražedného rodu ušlechtilého nedožijí se věku delšího než litvého, pronesl a zašel pospátku směrem k temnému lesu. Předtím, než zmizel z dohledu, z jeho tuniky vytáhl ampulku s bezbarvou tekutinou, kterou hodil na Comteu v obličeji. Zemřel okamžitě a byl pohřben druhý den v pouhých 32 letech jeho mladého života. Žádná stopa po vrahovi se nenašla napříč tomu, že skupiny venkovanů prohledávaly sousedící lesy i údolí kolem kopce. Čas potlačil vzpomínku na onu kletbu v myslích rodiny Comte, takže když byl Godfrey, nevinná herní figurka v celé tragédii, nyní držící titul zabit šípem během lovu ve věku 32 let, žádné jiné než pochmurné myšlenky nezatěžovaly už tak dosti temnou atmosféru. Když o několik let později další mladý Comte jménem Robert byl nalezen mrtev v blízkosti pole s nejasnou příčinou smrti, venkované si šuškali, že jejich lord nedávno prožil své 32. narozeniny, když byl překvapen smrtí na prahu. Louis, syn Roberta, se utopil v hradním příkopě ve stejném prokletém věku a tak skrze celá staletí se opakoval tento cyklus. Henryové, Robertové, Antoánové a Armandové vždy záhadně padli vždy jen o pár chvil dřív než jejich prokletý předek.
Alespoň tohle jsem za sebou nechal, ale 11 let do budoucna mi bylo jasných slov, které jsem četl. Můj život dříve jen malé hodnoty je mi nyní každým dnem milejší než kdy dřív. Když jsem se nechával unášet záhadami minulosti hlouběji a hlouběji do skrytého světa temné magie. Moderní technologie na mě neměla žádný vliv, neboť jsem žil v izolaci a bádal jsem jako za dob středověku, stejně odkázán jako samotný Michel a mladý Charles pouze za přínosu démonického učení alchymie. Ale ať jsem se snažil jakkoliv, nemohl jsem přijít na to, jak odvrátit starou kletbu mého rodu. Někdy jsem se dokonce pokoušel nalézt logické a přirozené příčiny smrti mých předků, přisuzovající jejich brzké úmrtí zlomyslenému Charlesovi Le Sorcy a jeho nástupníkům, i přesto, že bylo dokázáno, že po alchymistovi nezbyli již žádní potomci, kteří by ho mohli zastoupit. Znovu jsem upadal do okultních teorií a pokusů a marně se snažil nějakou magií předejít strašlivému osudu, který byl neprávem přidělen i mně. Jednou věcí jsem si byl jist. Nikdy se nesmím oženit, nýbrž ke mně se nepojili žádní další rodinní příslušníci a mohu zemřít společně s kletbou. Před 30. rokem mého života starý Pierre opustil tento svět. Sám jsem ho pohřbil pod kameni na nádvoří, o kterých jsem věděl, že po nich často přecházel z místa na místo. Teď jsem byl ponechán, abych jako jediná lidská bytost obýval tuto velkou pevnost. V té samotě má mysl začala tlumit ten marný protest proti nevyhnutelnému osudu. Skoro jsem se smířil s tím, co potkávalo mé předky po staletí. Většinu času jsem trávil prozkoumáváním zrujnovaných a opuštěných chodeb a věží starého zámku, které mi naháněly neskutečný strach a o kterých Pierre tvrdil, že do některých ani nevstoupila lidská noha po více než 400 let. Předměty, na které jsem narážel, byly jak podivné, tak svým způsobem úchvatné. Nábytek pokrytý věky usazovaným prachem, rozpadající se hnilobou dlouhodobé vlhkosti. Mé oči nikdy nespatřily takové množství pavučin a obrovští netopíři máchali svými vyhublými zlověstnými křídly po celé místnosti. Vedl jsem si zápisy o mém věku, přesném na dny a hodiny a s každým pohybem kyvadla obrovských hodin v knihovně mi unikalo o to víc mé odsouzené existence. Po krátké době už se nevyhnutelně blížím s obavami k času, kterým jsem tak usilovně vyhlížel a doufal, že nepřijde. Jelikož většina mých předků přišla o život v čase několik chvil předtím, než tehdy zemřel komte Henry, nezahmouřil jsem oči a snažil jsem se připravit na záhadnou a náhlou smrt. Nevěděl jsem sice, jakým způsobem si mě kletba chce odnést z tohoto světa, ale věděl jsem tohle. Nezastihne mě ve strachu, protože já jsem byl odhodlán jí čelit. Naplněn novou energií a vůlí prozkoumával jsem dál starý zámek a jeho obsah. Tato exkurze opuštěných částí zámku se stala jednou z mých nejdelších vůbec. Necelý týden před finální hodinou, kdy jsem cítil potřebu se rozmyslet, jak se chci zapsat do historie. Ani jsem nedýchal. Tu lepší polovinu rána jsem strávil lezením do napůl rozpadlých schodů a zpátky dolů v jedné z nejvíc chátralých starodávných bojových věží. Jak odpoledne pokročilo, prohledal jsem nižší úrovně klesající do něčeho, co se zdálo být buď středověkým vězením, nebo nedávno vyhloubeným skladištěm střelného prachu. Jak jsem pomalu procházel letkem obklopeným průchodem k poslednímu nejnižšímu schodišti, dlažba byla výrazně vlhčí. Brzy jsem spatřil za světla mé louče, že mi v cestě bránila velká vlhkem poničená zeď. Když jsem se obracel, abych se vrátil, odkud jsem přišel, spatřil jsem padací dveře se zlatým úchytem pod mýma nohama. Zastavil jsem se a úspěšně se mi podařilo dveře otevřít. Za nimi se skrývala jen černá clona, ze které vycházely plyny, z kterých mi plamen louče začal prskat jako rozehřátý olej. Ač když jsem si louči posvítil dovnitř a začala opět souvisle hořet, jsem začal sestupovat po kamenném schodišti. Schodů tam byl nespočet a vedli mě do jakéhosi úzkého kameny vykládaného průchodu, o kterém mi bylo jasné, že musí být hodně nízko pod zemí. Po dlouhé cestě touto chodbou jsem se konečně dostal k ohromným dubovým dveřím obaleným vlhkou substancí. Pokusil jsem se je vší silou otevřít. Bez úspěchu.
Po několika marných pokusech jsem to vzdal a namířil jsem k odchodu, když v tom mě zastihl největší šok, který je schopný lidský mozek pojmout. Bez varování jsem slyšel, jak se v rezavých pantech za mnou samovolně dveře rozevřely do kořán. Nebyl jsem v tu chvíli schopný analyzovat. Být napaden v nejvíce odlehlém, opuštěném a skrytém místě člověkem či přízrakem tvořilo v mé fantazii ty nejakutnější hororové představy. Když jsem se nakonec otočil, můj zrak spočinul na původu onoho zvuku. Mé oči se nejspíše vypoulily z důlku, když jsem to spatřil. Tam ve starobylých gotických dveřích stála postava. Byl to muž oblečen v jakémsi středověkém rouchu tmavé barvy a čepici. Jeho dlouhé vlasy a husté vousy nabývaly intenzivních černých odstínů. Jeho čelo vyšší než průměrného člověka, jeho tváře prohloubené a lemované vrázkami a jeho ruce, dlouhé podobné pařátům, skroucené, byly tak mrtvolně bílé. Ještě nikdy jsem na žádném člověku takový nezdravý odstín nespatřil. Jeho postava podobná proporcím kostlivce byla zvláštně zohýbaná a téměř se ztrácela v objemných záhybech roucha. Ale nejpodivnější byly jeho oči. Dvojice jeskyní propastné temnoty, v hlubokém vyjádření pochopení a přece nelidsky zlomyslné. Zírali na mne, propichujíc mou duši jejich nenávistí. Stál jsem jako přikovaný. Nakonec postava promluvila prázdným dunivým hlasem, ze kterého mě zamrazilo. Jazyk, kterým se osoba dorozumívala, jsem hned rozeznal jakožto jednu z form latiny, kterou znali pouze učení lidé ve vyšších pozicích ve středověku. Hlavní díky mému intenzivnímu studování starých výzkumů alchymistů a démonologistů. Zjevení mluvilo o kletbě, která byla seslána na můj rod a blížící se konci. Vyprávěl o tom, jak mladý Charles utekl do noci, jen aby se vrátil za 2 roky za účelem zavraždit Godfreye lukem a šípem ve stejném věku, jako byl zabit jeho otec. Jak se tajně vrátil na svůj pozemek a ubytoval se v odlehlé a zapomenuté podzemní komnatě, ve které právě stál. Jak chytil Roberta, syna Godfreye, v poli a silou mu nalil jed do krku a nechal ho zemřít ve věku 32 let. A tak naplňoval znění kletby dál a dál. Mohl jsem si ale jen domýšlet řešení té největší záhady, a to, jak mohla být kletba vyplněna i poté, co už Charles Le Sorcier musel být zajisté mrtev. Pokud se ovšem neponořil do výzkumu o něch dvou čarodějů, otce a syna, hlavně tedy Charles Le Sorcier, pokud jde o elixír, který má člověku darovat věčný život a mládí. Elán v jeho děsivých očích na chvíli utlumil tu obrovskou nenávist, která je zprvu posedla, ale náhle se ten otřesný pohled vrátil a s šokujícím zvukem, jako by syčícího ještěra, zvedl cizinec skleněnou ampulku, jako kdyby si chtěl připít na mou nevyhnutelnou smrt a zavraždit mě stejně, jako Charles Le Sorcier vraždil před 600 lety. Naváděn jakýmsi pudem sebezáchovy jsem prorazil kouzlo, které mě drželo doteď stát na místě, a hodil jsem už téměř pouze doutnající louči na to stvoření přede mnou. Zaslechl jsem, jak se ampulka roztříštila o kamennou zeď, když bylo roucho toho podivného muže pohlceno plameny, což mi akorát dalo příšerný pohled na celou scénu. Výkřik zděšení a nemohoucí zloba mého potenciálního vraha vyzkoušela mé už tak dost otřesené nervy a upadl jsem na slizkou podlahu v bezvědomí. Když se mi konečně navrátily smysly, všude kolem byla příšerná tma a začínal jsem se rozpomínat. Otřásl jsem se s pomyšlením na to vidět víc, než už jsem byl svědkem, i přesto ale nad touto myšlenkou vyhrála zvědavost. Kdo? Ptal jsem se sám sebe. Kdo byl tento ďábelský muž a jak se vůbec dostal do chodeb hradu? Proč by toužil po pomstě smrti ubohého Michel Mauve a jak se mohlo znění kletby vyplňovat po staletí, již od dob Charlesa Le Sorcier? Strach, který mě svazoval po několik let, mi teď spadl z beder, protože jsem věděl, že kohokoliv jsem právě porazil, byl zdroj všeho nebezpečí kletby. A když jsem teď byl volný, zahořel jsem touhou vědět víc o této zlověstné věci, které se podařilo mě děsit k smrti několik let a která mi udělala z mého mládí jednu velkou noční můru. Odhodlaný k dalšímu výzkumu, sáhl jsem do kapsy pro pazourek a ocel a zapálil jsem jedinou zbývající nepoužitou louč, kterou jsem měl s sebou. Světlo odhalilo znetvořenou černou formu onoho uškvařeného cizince.
Otřesné oči měl tentokrát zavřené. Odvrátil jsem se od toho hrozného pohledu a vkročil jsem do starodávné komnaty za gotickými dveřmi. Za nimi se skrývalo něco podobné alchymistické laboratoři. V jednom rohu ležela obrovská hromada svítícího žlutého kovu, opravdu nádherně třpitícího se ve světle louče. Mohlo to být zlato, ale blíže jsem to neskoumal, protože jsem byl až příliš poznamenán tím, čím jsem si prošel. Když jsem prostoupil průchodem v zadní stěně místnosti, objevil jsem se v jakési přírodní rokli, jedné z mnoha tmavého lesa na úpatí hory. Pln údivu a i přesto spokojen s tím, že jsem zjistil, jak se cizinec dostal na území hradu, jsem se otočil k odchodu. Měl jsem v úmyslu projít kolem znetvořeného černého těla s odvráceným pohledem, nicméně když jsem přistoupil blíže, zaslechl jsem, že z něj vycházel slabý hlas, jako kdyby ho duše zcela ještě neopustila. Zděšen jsem se otočil, abych se ještě jednou podíval na spálenou a zvrásněnou figuru ležící na zemi. Poté se jeho otřesné oči, černější než samotný obličej, ve kterém byly zasazené, široce rozevřely s vyzařujícími emocí, kterým jsem nerozuměl. Popraskané rty se pokoušely sformovat slova, kterým jsem nerozuměl. Pochytil jsem, že zmínil Charles Le Sorcier, a poté slova léta a kletba vyšla z jeho znetvořených úst. Stále jsem ale nedokázal pochopit, co mi chce sdělit. Vzhledem k mé evidentní ignoranci jeho mínění se jeho oči naplnily zlovolností. Můj nepřítel se zdál být neškodným a zranitelným, ale i přesto jsem se třásl v kolenou. Najednou ten ubožák, poháněný poslední silou, kterou měl, zvedl jeho příšernou hlavu z vlhké poničené podlahy. Poté, když jsem zůstal stát jako přikovaný na místě, našel hlas a mrtvolným dechem křičel slova, která mě vyděsila k smrti. Hlupáku, křičel. Nemůžeš přijít snad na mé tajemství. Nemáš mozek na to, aby poznal mou vůli, která mě hnala kupředu a plnila znění kletby tvého rodu po celých 6 století. Nehovořil jsem snad s tebou o elixíru věčného života. Nevíš snad, jak bylo tajemství alchymie vyřešeno. Povídám, jsem to já. Já, který žil po 600 let, jen abych získal svou pomstu. Protože já jsem Charles Le Sorcier. Podepsán H.P. Lovecraft.